Ta hvězdná obloha se mně fakt moc líbí. Ale vždycky, když se na ně dívám, tak se na ní cítím úplně ztracená. Mohli byste mi prosím pomoct se na ní zorientovat? No samozřejmě, že ti pomůžeme. Podle mě asi nejlepší možnost, jak se na obloze zorientovat, je aplikace Stellarium. Stellarium je aplikace, kterou je možné si zdarma stáhnout do mobilu a je dostupná i na počítač anebo na této internetové stránce. A teďka si ukážeme, co ta aplikace umí. Takže Stellarium detailně ukazuje úplně celou oblohu. A tím úplně celou myslím i hvězdy, co jsou pod obzorem. Stellarium také jde používat jako takový dalekohled. Na oblohu se tady nemusíme dívat jenom takto z dálky, ale můžeme si i zazoomovat a prozkoumávat různé objekty hlubokého vesmíru, jako třeba mlhoviny. O mlhovinách jsme si už v jednom filmu říkali, tak jestli se o nich chcete dozvědět více, tak se na něj určitě podívejte. Dále, co Stellarium umí, vám ukázat spojnice souhvězdí. Tak to potom vypadá celá obloha. A nejenom spojnice, ale ukáže vám i tyto obrazce. Co také můžeme udělat, je odstranit atmosféru. Obloha potom je mnohem kontrastnější a je na ní vidět víc hvězd. Můžeme i odstranit celou Zemi a podívat se, jak obloha vypadá pod obzorem. Stejně jako místa na Zemi, tak každá hvězda na obloze má své souřadnice. Stellarium nabízí dva souřadnicové systémy. Nejdřív tu máme azimutální, které ukazují azimut hvězdy a její výšku nad obzorem. Nevýhodou tohoto systému je to, že platí pouze na jednom místě na Zemi a časem se souřadnice hvězdy mění. Naproti tomu rovníkové souřadnice popisují polohu hvězdy na obloze pomocí rektascenze a deklinace. Hlavní výhodou je to, že v čase se nemění a platí pro všechna místa na Zemi. Tady v tomto místě se nachází severní nebeský pól a velice blízko něj se nachází hvězda Polárka. Další věc, co Stellarium umí, je cestování časem. No a tady by se hodila vypnout atmosféra, aby nás nerušilo slunce. Protože Země rotuje okolo své osy, tak to vypadá, že se hvězdy otáčí. No a protože Polárka je dost jasná hvězda a nachází se velice blízko toho pólu, tak to vypadá, že všechno se otáčí okolo Polárky. Hvězdy, které se nachází daleko od Polárky, někdy zapadají a vychází nad obzor. Některé hvězdy ale třeba nikdy nezapadají. No a těm se říká cirkumpolární. Zapneme atmosféru a teď se budeme posouvat vždycky o jeden den. Tady si můžete všimnout, že hvězdy se každý den o něco posouvají a taky, že když je na obloze měsíc, tak není vidět tak moc hvězd. Další věc, které si můžete všimnout, je to, že každé souhvězdí na obloze, kromě těch cirkumpolárních, je sezónní a není vidět po celý rok. Myslím, že teď by se hodilo ukázat tento obrázek. Jak Země obíhá okolo Slunce, tak se Slunce nachází v různých souhvězdích a to znamená, že nejsou vidět. Další možnost, jak Stellarium využít, je na předpovídání různých astronomických úkazů, jako třeba zatmění Slunce nebo kdy bude vidět nějaká kometa. Tak a tady zrovna jednu kometu máme. Když na ni kliknete, tak se vám o ní ukážou nějaké základní informace, jako třeba její jméno, vzdálenost od Země, jasnost anebo třeba její souřadnice, jak azimutální, tak rovníkové. Teď si něco řekneme o té jasnosti neboli o zdánlivé hvězdné velikosti. Udává se v magnitudách a funguje opačně, než byste si mohli myslet. Takže třeba Slunce má hvězdnou velikost minus 27 magnitud a Měsíc v úplňku asi minus 13. Nejslabší objekt viditelný očima má asi 6 magnitud. Zrovna tady tato kometa bude mít asi 2 magnitudy, což je podobně jasné jako Polárka, anebo i Haleyova kometa. Samozřejmě komety nejsou jediným zajímavým astronomickým úkazem. Tady si můžete všimnout, že 8. června 2023 byly planety Mars a Venuše velice blízko hvězdokupy Jesličky. K tomuto se spíš hodí stránka Time and Date, ale i Stellarium se dá používat na to, abyste se podívali, jak bude nebo bylo vidět zatmění Slunce. Zrovna toto zatmění proběhlo 25. října 2022. Další věc, co Stellarium umí, je vás teleportovat na jiné místo na Zemi. A to se nám bude hodit i s tím zatměním. 12. srpna 2026 totiž bude zatmění Slunce, které z Česka bude vidět jako částečné, ale třeba z Islandu nebo Španělska bude vidět jako úplné. Když už jsme nakousli to teleportování, tak co třeba se podívat, jak vypadá obloha na severním pólu.
Tak jo, takže můžete si všimnout, že nebeský pol a tedy i polárka se nachází přesně v nadhlavníku neboli v zenitu. Pokud budete oblohu pozorovat delší dobu, tak zjistíte, že hvězdy mají pořád stejnou výšku nad obzorem a že žádná hvězda nezapadá. Cirkumpolární jsou tedy úplně všechny viditelné hvězdy. Hlavní výhodou pozorování z pólu je podle mě to, že když se sem dostanete na začátku polární noci, tak máte asi půl roku neustále tmu. Pozorování z pólu ale má i své nevýhody. Za prvé, během polárního dne nejsou vidět žádné hvězdy kromě slunce. Dalším mínusem je, že není vidět ani kus jižní oblohy. V Česku vidíme celou severní a asi půlku té jižní. Jestli se chcete podívat na jižní oblohu, tak teď si uděláme takový malý výlet k tučňákům. Přesněji řečeno na Antarktidu na jižní pól. Čeho si asi všimnete, je to, že obloha se otáčí opačně než na severu. Další věc, kterou jednoduše nelze přehlédnout, je to, že na jižním nebeském pólu není žádná jasná hvězda. Samozřejmě není vidět ani kousek severní oblohy. Souhvězdí jsou tu také úplně jiná. Úplně stejně jako na severním pólu, tak i tady mají hvězdy pořád stejnou výšku nad obzorem. Jestli se ale chcete podívat na úplně celou oblohu, tak to se budeme muset vydat na rovník. To je totiž speciální místo, kde je možné pozorovat úplně celou oblohu. A to jak severní, tak i tu jižní. Nevím, jestli je to úplně nevýhoda, ale na rovníku není žádná hvězda cirkumpolární a polárka se nachází pouze velice nízko nad obzorem. Když nad tím tak přemýšlím, tak polárka se vlastně dá použít na určení vaší zeměpisné šířky. Pozor, toto lze uplatnit pouze na severní polokouli. Hádejte asi proč. Takže pokud je polárka 50 stupňů nad obzorem, tak se nacházíte na 50. stupni severní šířky. Pokud je polárka blízko nad hlavníku, tak je jasné, že jste blízko severního pólu a pokud je na obzoru, tak vy jste na rovníku. Pokud polárka není vidět vůbec, tak jste na jižní polokouli. Ještě se vrátíme do Česka. Pamatujete si ještě, jak jsme říkali, že některá souhvězdí jsou sezónní? Tak si můžeme ukázat, jak vypadá obloha v různých ročních obdobích. A začneme jarem. Velice jasná jarní souhvězdí jsou Lev, Panna a Pastýř. Spojnice nejjasnějších hvězd z těchto tří souhvězdí vytváří asterismus, kterému se říká jarní trojúhelník. Existuje i letní trojúhelník. To je zase spojnice hvězd Vegy v souhvězdí Liry, Denebu v souhvězdí Labutě a Altairu v souhvězdí Orla. Podzimní trojúhelník ale bohužel neexistuje, protože na podzimní obloze není tak moc jasných hvězd. Ale čeho si určitě všimnete, jsou souhvězdí Pegase a Andromedy. A nakonec zima. Na zimní obloze je tolik jasných hvězd, že tu není zimní trojúhelník, ale šestiúhelník. Někdy se mu říká i zimní mnohoúhelník nebo velké G. Ráda bych vám o těchto souhvězdích řekla víc, ale za jeden film se to prostě nedá stihnout. Pokud byste chtěli pokračování, tak nám to určitě napište do komentářů.